Zdravím vás z Branického divadla u dalšího vydání BD Show. Naším dnešním hostem je herečka a také nová herecká posila Branického divadla Patricie Solaříková. Ahoj Páťo, vítám tě u nás. Ahoj, děkuju. Ty jsi mladá herečka, nicméně zkušená. Prozrať nám něco o svých hereckých začátcích. Tak moje herecké začátky sahají poměrně do útlého věku. Já jsem začínala reklamama vlastně, které byly hodně do zahraničí, takže tak postupně vlastně moje první zkušenost vůbec taková nebyla přímo herecká, to bylo focení reklamy, byl přebal trvanlivého mléka, si pamatuju doteď, to mi bylo asi 6. A potom byl dětský pořad pro Českou televizi, který se jmenoval Návštěvy u paní hudby, tak to byla první taková moderátorská zkušenost. To mi bylo asi, já nevím, 7, 8. A potom vlastně už přišel, myslím, seriál Ranč u Zelené sedmy. A díky Ranči potom přišla vlastně seriál Ulice. A v mezičase ještě byla nějaká televizní inscenace a pohádka a tak. Proč jsi tedy nehlásila na konzervatoř vůbec? Já jsem totiž, já nechci teďka, aby to vyznělo nějak jako špatně, ale já jsem si nikdy nebyla jistá, že to herectví je to, co mě bude živit celoživotně a to, takže jsem si říkala, že bude lepší pro mě mít nějaký neutrálnější vzdělání, který můžu využít v případě, že nebudu herečka. A to je jaké vzdělání? Tak já jsem vystudovala střední management obchodu a služeb. A výšku mám vlastně mediální studia, takže je to taková jako všeho chuť. Já jsem právě nikdy nebyla úplně určitá, takže já jsem vždycky se snažila, aby to nebylo moc specifický, abych měla výběr. Jak ses dostala do seriálu Ulice? To bylo vlastně díky Ranči, protože Ranč to dělal asistenta režie Pepa Loučím, který dlouho spolupracoval s Dušanem Kleinem a ten s ním potom právě rozjížděl ty castingy a vzpomněl si na mě. Takže to bylo vlastně díky Ranči přišla Ulice. A do Ranče jsem se dostala zase díky tomu, že jsem chodila na dramatický kroužek jako malá a tam přišli z české televize jako porozhlídnout po mladých, nadějných herečkách, adeptkách. Tak. V Ulici už hraješ přes 10 let. Není to už trošku ponorka pro vás tam? Když je co hrát, když je dobře napsaný scénář, tak je to samozřejmě fajn a samozřejmě je to ve vlnách, někdy je to prostě samozřejmě míň záživný a někdy víc, ale já musím říct, že tam je opravdu hrozně skvělá parta lidí, což dělá strašně moc a díky tomu jako si troufám říct, že ponorku za těch 11 let opravdu pořád nemám. Já se hodně často setkávám s Matoušem Rumlem a s Filipem Raimontem. To jsou dva herci, kteří pro mě zaprvé herecky jsou jako úžasný. Matouš je podle mě genius herecký, který ještě nebyl pořádně objevený. Já si myslím, že fakt jako v něm je tolik talentu, že to prostě stříká na všechny strany, ale bohužel nemá ten prostor na to tolik. Takže mě strašně baví hrát s klukama právě a já se fakt těším na každý to natáčení s nima. Takže díky bohu to ponorka jako nejde. A chodí další nabídky, ať už televizní nebo filmové, není to trošku škatulka být v Ulici? Určitě je. Já jsem nad tím samozřejmě několikrát přemýšlela tady v tom ohledu, ale zase já díky té Ulici jsem se dostala jako do nějakého povědomí, takže ono to má ty výhody a nevýhody, určitě ta škatulka tam je, ale třeba teďka pan režisér Viktor Polesný se toho nebál a taky to prolomil po delší době, že jsem točila loni v červnu film vlastně s ním, který se jmenuje Monstrum z 50. let. Úžasná zkušenost prostě pro mě, budou to vysílat někdy po novém roce. Tak jsem na to zvědavá. Takže to byla po delší době to byla jako nová věc, za kterou jsem hrozně ráda. Já jsem za každou tu novou zkušenost jako hrozně vděčná, protože si uvědomuji, že samozřejmě mě má hodně lidí spojený s tou Ulicí. A proto se těším i právě na ty divadelní. Ano, pojďme se vrhnout na divadelní herectví. Ano. Jaké máš zkušenosti s divadlem? No právě že vlastně žádný. Moje jediná zkušenost s divadlem, ale to se ani tak nedá asi úplně nazývat, je ten dramatický kroužek, kam jsem chodila asi 5 let, když jsem byla ještě dítě. Tam jsem chodila, já nevím, od nějakých 8 let třeba. Takže tam jsme samozřejmě měli vždycky na konci roku představení pro rodiče a tak, ale to se asi nedá úplně považovat za nějakou velkou jako divadelní zkušenost. Takže pro mě ta opravdová divadelní zkušenost bude právě teďka v Branickém divadle. V čem tě uvidíme?
Tak zatím jednáme o hře Marka Camolettiho Holky na inzerát, což je francouzská komedie. Já musím říct, že když jsem to četla, tak mě to bavilo velmi. Já hlavně si myslím, že pro mě je důležitý začít tak jako, že nejsem ještě úplně připravená na takový ty dramatický věci, takže jsem ráda, že pan ředitel Číškovský si vybral zrovna tohle pro mě jako na start. Tak se na to hrozně těším, no, jsem na to moc zvědavá. V jaké roli jsi obsazena? Je to malířka Jacqueline, takže výtvarnice. Tak snad nebudu teda muset malovat, protože já úplně nejsem zdatná malířka. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli třeba malováním nerelaxuješ. Já na to mám jako vlastně docela štěstí, protože v ulici ta moje postava je vášnivá malířka. Právě. Takže já jsem několikrát byla v situaci, kdy jsem musela předstírat, že něco kreslím, ale opravdu jsem to musela předstírat, protože já nenakreslím jako vůbec nic. Ze mě i moje vlastní maminka si dělá srandu, že má 2letého syna, tak vždycky, no, teta ti něco nakreslí a jako velmi se nad tím baví. Takže moje malířské schopnosti jsou takřka nulové, takže o to víc ukážu asi, jak jsem dobrá herečka. To je také pravda. Jak se učíš texty? To by mě docela zajímalo. Tak jsi mladá, takže paměť bude jistě dobrá, ale přeci jenom kolik textů musíš absolvovat třeba na jeden díl natáčení a jak je to s tou divadelní rolí? Kolik stránek má scénář? No, na to jsem upřímně velmi zvědavá, protože samozřejmě učení na ulici, na seriálu Ulice, aby nedošlo. To už je rutina. Já mám velmi dobrou krátkodobou paměť, takže já tam ty texty lifruju jako vlastně krátce předtím, než to jdu točit. Takže mě opravdu stačí cesta z maskérny na plac. Ale to se bavíme třeba o 3stránkových dialozích, jakože to není, i když samozřejmě některý lidi by řekli, že i to je jako hodně, ale pořád je to docela jako zapamatovatelný, takže ta krátkodobá paměť mě slouží velmi dobře, naštěstí tady v tom mám i trénink díky tomu. Ale jsem vlastně sama zvědavá, jak mi půjde učení toho delšího textu divadelního, když to zkoušení vlastně trvá dlouho, člověk to v té paměti musí mít delší dobu, tak uvidíme, no. Zatím žádný konkrétní fígl nemám a doufám, že mě prostě paměť nesklame. Není to tak dlouho, co jsem se učila na státnice třeba a tam to vlastně bylo taky jako potřeba absorbovat poměrně dost toho textu a zapamatovat si to poměrně dlouhou dobu. Tak uvidíme, no. Učíš se sama, nebo ti někdo nahazuje? Nebo jakou máš metodu na to aspoň? Učím se sama. Já většinou umím všechny ty texty, i v ostatních, takže třeba když někomu vypadne text, tak většinou já mu potom říkám, co má říkat. Tak jsem zvědavá, jestli se mi to podaří i v případě té divadelní hry. Jaká je tvoje vysněná role, ať už divadelní nebo jiná? Já mám takovej sen a sice zahrát si v pohádce. Samozřejmě princezna by byla krásná. Už se mi trošku krátí jako ten věkový limit, přece jenom bude mi za chvíli 30, takže jestli princezna, tak by to mělo být rychle. Ale ne, samozřejmě ta pohádka, pro mě je pohádka strašně krásný žánr. A mně by bylo vlastně úplně jedno, co tam. Ježíbabu, čerta, vodníka, fakt jako by mi to bylo jedno, takže moje vysněná role je vlastně jakákoliv v pohádce. Tak já ti budu přát, aby ti to rok 2017 přinesl a děkuju moc za hezké povídání. Já moc děkuju za pozvání, děkuju. Vy se mějte krásně a těším se na vás u dalšího dílu BD Show.